Chivo! Přivítat, máme tady druhou revernisáž, vlastně, protože vernisáž bychom měli, tak toto je vernisáž tady pro upřímitosti Olšan Open. Já tady máme autora, ten jistě mohl říct lépe než já, ale jeho obraze. Vidíte jenom skvělý malíř, jinak tady máme pana Vydelnicu, který tady Viktora Roberta Němečka zasvětil do tajů malby. No a tady, protože Viktor Robert Němeček není jenom malíř, ale je také hlavně architekt. A architekt, jak známo, musí také vynalézat, co malíř tvoří a vynaléze. A architekt má ještě, musí se zamyslet nad formou samotnou. A on vymyslel takzvaný New Paleo Art. On prostě dělá repliky na plátno jenom rukama, asi jako to dělali ty naši prapředci před 12 miliony lety, 15 miliony lety, některé ty malby jsou až 20 milionů let staré, jo, což je, to je hodně. No a on tady tyhle malby nám zprostředkovává. Tak já jsem mu za to vděčný, je to opravdu nádherný, líbí se to dětem i nám dospělým, doufám, že se to bude líbit i tady ze Kolonovi. Že ten je něco mezi dospělým a dítětem pořád. No a co k tomu ještě říct? Jo, ty jsi říkal, jakou plochu si vlastně už nám pomaloval vlastně tady těma New Paleo Artníma.
32 000 cm2. Tady potom ty obrazy jsou tady v přilehlé galerii, tak se na ně všichni můžete podívat. Já bych přivítal paní Ninu Divíškovou a Jana Kačera, který přišli za náma. Protože... Wow. V principu si myslím, že umělci mluví řeči obrazu. Nejsem tak slovně nadán jak Olek, ale protože máme nejen dneska oslavujeme obrazy, umění, ale taky někdo má narozeniny, tak jsme připravili takovou drobnost od firmy Marlenka pro tady Bolečka. Já se fotím s korunou. Kdyby byla dortová bitva, tak smrdím korunou. Chtěl poděkovat tady panu Poláčkovi za jeho neustále fotografování. Jo, my už jsme si na něj zvykli, ale on nejenom, že je výborný fotograf, on je taky badl, stojí tady na kablu, kabelu. Ano, on je taky výrobce kytar. A když tě slyšel zpívat a hrát, tak říkají, vidíš to, tak já to jenom vyrábím. Ona to ještě hraje a ještě u toho zpívá. Takže to je velká poklona od tady pana Františka Poláčka.